Tak zdravím vás, přátelé, u dalšího videa. Tentokrát jsem dal video na mikrofon, kardioidní videomikrofon pro různé foťáky, kamery, GoPro a hlavně telefon. Mám ho teďka momentálně nainstalovaný na telefonu, takže zvuk, který slyšíte teď momentálně, jede přes tento mikrofon. A vybíral jsem, protože na ten telefon stačí obyčejný mikrofon, nepotřebuju žádné studiové speciální mikrofony za 4 nebo za 5 tisíc. Stačí mi bohatě mikrofon až za neuvěřitelnou cenou 790 korun, co jsem ho koupil, a posuzoval jsem to i podle studiových sluchátek, podle těch mikrofonů, které nabízí Komika, ať je to 0,7, 0,8, 0,9, 10. Je tam i verze Pro, jsou tam 30 mini a ty ceny se pohybovaly 1500, 2000 a tady ten mikrofon mi při tom poslechově přišel jako za hodně dobrou cenu, 790 korun. A opravdu to, co dokáže, je malinký, skladný a stačí bohatě na ten mobil, protože ty integrované mikrofony, co máte v mobilu nebo ve foťáku, to stojí opravdu za prd. Přišlo mi to vlastně v takové nějaké krabičce. Byl tam i takový ten, to znáte, proti vlhkosti, certifikát, že to je odzkoušené a že funguje, že je parádní, pak nějaká ta karta, vlastně to máte. No, v neposlední řadě ještě k tomu přišel manuálek vlastně, ale tam víceméně na tom manuálu nic není, protože ten mikrofon si zvládne sám vlastně přepínat podle toho, co tam zapojíte. Že tady je vlastně ta charakteristika, kdy on bere hlavně zvuk ze předu a trošku ze stran, ale už méně z boku nebo ze zadu. Takže to je výhoda, že je to takový napřímo mikrofónek. Vlastně zapojení, je tam dobrá citlivost. Říkám, je to přímo na jack, takže strčíte to přímo do telefonu nebo do foťáku. Tady je vlastně ten obsah balení, je tam nějaký pop filtr, ten obyčejný stačí bohatě, stačí i ven, ale při tom větru je lepší, já nevím, jak se tomu říká, jestli jsou to ty kočičí chlupy, ten lepší filtr, tento líp, jako dá se na to sehnat, líp to na to funguje a má to ten náklon 90 stupňů, kovová konstrukce je kompletně z hliníku, takže je to velmi odolné, bytelné, hned tak se to nerozbije. Je tam i takový, pohlcuje to trošku nárazy, někdo to měl rozdělané, je tam, v podstatě je to takové trošičku, no, je maličký. Ta inteligence, že si sám zjistí, do čeho to pichnete vlastně, tak se přizpůsobí. A tady jsou potom nějaké technické specifikace. Já jsem to odposlouchal, ty mikrofony, a i když tento je za 790 korun, je to totální prostě základní model. Vůbec se mi nezdal špatný a na to obyčejné kecání do telefonu, na videa, i dokonce i na ty foťáky, zrcadlovky bohatě stačí. Jako. Když jsem poslouchal vyšší verzi 0,8 nebo 0,9 za 15, za 16 stovek, tak jsem tam skoro nepoznal rozdíl, až se mi zdálo jako divné, že je tam takový velký cenový rozdíl, protože ten mikrofon opravdu není špatný. A za ty peníze si myslím jako super. Takže když ho teďka vlastně na něho nahrávám, když ho teďka vlastně sundám, tak teďka vlastně můžete slyšet, jede to na ten obyčejný mikrofon na telefonu, mám ho tady v ruce. A ne, nedal střít ten telefon. Ale tak
vidíte, že ho fyzicky mám, takže to stačí. Funguje skvěle a ten zvuk, co je teďka z mobilu, tak ten je tam asi podstatný rozdíl. Takže já jsem spokojený s tímto mikrofonem a za ty peníze jako základ velice dobrý kup. Nelituju toho. Takže to byla taková malá ukázka. Děkuji za pozornost a mějte se. Čau.